jednego rybo. Má to 2 metry, to nejsou 2 metry. Ale jestli to je, to je tady, jestli to je. Ta je dobrá, ta co se dívá. Vždycky tam spadnou a je to na to dívají, tak musíme dívat. Tady je, vidíš, jo? A koukáme se z oka do oka. To je no. Ten druhý, ten je beautiful. Ale víš, to je to něco, co podíváš, jak jsem prostě na nebi. No, ne, já jim kreskovečky. To tady je, dívej. Toto. Další velká. Hlavně takhle, když to fotíš, tak to je, jak kdyby byly na nebi, který by nalepený.
Tam příka tady nemají. Ty pohneš ještě to slyšet. Víj, modré zvážky. Sám tady, jsem tady, věkuje. Vidíš ho? Tady ho máš, to je teplá. Tady je druhé, to je malé. Předtím, zavolej na něho, počkej chvíli, já si tím chodím. To vás tak pozval. Takový kousy, když potkaná do slavě, nepřežili.